Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a jelikož pár lidí mi psalo na streamu, aby jsem si zahrál nový módy, v tuhle chvíli tam je Solid Gold a já jsem si uvědomil, že vlastně ty módy vůbec nehraju a moc se ani nedávám na YouTube, tak jsem se rozhodl, že občas vám takhle tady exkluzivně pro vás na YouTube natočím nějaký ten mod, který je zrovna ve hře. Já nevím, kdy na to koukáte, třeba už ten mod v té hře nebude, ale rozhodl jsem se, že když ty mody nehraju tolik na streamu, nebo ne tolik, vůbec nehraju je na streamu, tak jsem se rozhodl, že takhle občas pro YouTube si to společně tady zahrajeme. Jelikož to je Solid Gold, tak jsem se snažil dát takovejhle locker celý ze zlata a pustíme se do toho. Dobrý land na retail. Myslím si, že tam bude spoustu lidí. Jinak lidi, pokud neznáte Solid Gold, tak je to vlastně úplně normální mod, jenom se zlatýma zbraněma. Máte tady jenom legendární věci, což vlastně hra dělá mnohem agresivnější tu hru a pro někoho asi i mnohem lepší, protože pokaždý máte dobrý loot. Existují jenom legendární věci, jak můžete vidět, tak tady jsou i zbraně, které v normálních hrách nebývají, což je skvělý. Au. Au, au. Au. Jo, to byl jeden kill. Disco. Strašně se bojím, aby jsem tady nedostal heavy snipe. V tomhle modu můžete mnohem rychlejiš umřít než v normální hře, protože tady vlastně úplně všichni mají zlatý zbraně, takže jedna, dvě hlava ze Skary a jste mrtví. Tady je takový větší riziko, že umřete mnohem rychlejiš. Tady týpek, hala. Disco. Tebe jsem selek, tebe jsem tam neviděl. Tak jo, to asi bylo všechno, si myslím. Možná ještě tady někdo bude, uvidíme. Zajímá mě, co padne. No nic moc. Zajímalo mě, co padne tady z toho krystalu, protože vlastně z toho padají vždycky legendární věci a super věci. Tady si myslí frajerka. O, ona má naši oblíbenou zbraň, nazdar. Počkej, tu mi dej. Jo, už asi jdeme. Už jdeme asi pryč. Myslím si, že teď už to bude všechno z tady toho města. Zabijeme tady poslední zombíky, dohýlujeme se, nebo spíš došildujeme se. A jdeme zabíjet dál. Musím říct, že tohle SMGčko mi strašně chybí. Chci, aby to do hry vrátili. Schválně mi dejte vědět do komentářů, komu taky chybí tady to SMGčko, ale za mě to byla s kombatkou nejlepší zbraň ve hře. Strašně mi chybí kombatka a tohle SMGčko podle mě byly za celou existenci Fortnite jedny z nejlepších zbraní, co tam jsou. A doufám, že ho tam přidají a kombatku nikdy neodstranějí. Už jenom tady ty dvě zbraně mi stačily v turnajích, aby jsem si řekl, OK, teď mám loot prostě do konce hry, s tady tím to dokážu vyhrát. A tamhle se fajtěj. Klasicky Skara, ale to je asi jedno, protože v tuhle chvíli má tady Skara úplně každý. Nebo M1čku. To jsem mohl hitnout. Mám bordel, sakra, na podložce. Rád týpek spadnul dolů. Úplně dolů? Jo, úplně, tyjo, tam se musela ubrat. Sakra, teď si mi přebere high ground. Au! Au!
Ona mi chtěla dát trap kill, ona mi chtěla dát trap kill, ale nepovedlo se jí to. Ono jí to asi nešlo rád za mě. Wow, ale to se mi nelíbí, tady... Tady mají všichni heavy snipy. Jak je to prostě solid gold, tak tady mají všichni skvělej loot. A můžou mě odprásknout. Jednoduše. Myslím, že tenhle týpek už si říká aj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 
No, jako úplně mrtvej nebyl, málem nás ještě zabil. Tak to je tím, že nemám aim. Ještě dneska nejsem pořádně rozehraný, je tohle asi moje druhá hra. Užijem ten launchpad položený a potom tam hodíme my, co dostaneme do zóny. Tady jaký byly nějaký fighty. Co tam bude ten? Hoverboard. Na, jo, tady je. No i když my jsme v zóně, my tam asi můžeme dojít normálně. Takhle bychom akorát riskovali, že dostaneme snipe. Myslím, že tady mají všichni sniperky. Sakra, to jsou úplně otravný mouchy tady, oni jenom... Skáčou do toho riftu a nic nedělaj! Chtěli někam naplíznout pak. Skočíme za něma. Někde tady by měli být. Tady je. Nějaký Rozard Gaming ze Vysnipou. Tak pojď, ještě přebít. To se takhle schovaná. Ano. Bacha na záda. Ne, nic nebudu říkat, protože mám takový pocit, že zase umřu taky takhle na Dozad Gaming, na karmu. Snipa. Teda. Kdyby jsem měl... Kdyby jsem měl ty trapy, těch trap víc. Tady si frajer popletl, co drží vlastně. On určitě držel podlahu a já jsem mu převzal střížku a jakmile jsem mu přebral střížku, tak on držel podlahu. What the hell? Teda, co jsem právě teď řekl? Já nevím, co jsem řekl. Jak jsem mu přebíral střížku, tak on držel podlahu a ve chvíli, kdy jsem mu přebíral podlahu, tak on začal držet střížku. Stop it. Get some help. Podle mě. Že jsem trošku popletli prsty. Říká sakron má raketomet, rychle utíkej! Chudák holka. Dáme si big shield, v klidu máme čas, nikam nespěcháme. Hádám, že ty dva protihráči už budou v zóně. Něco mi říká, že bude tady v té věži. Říká si, jdu pro ten drop. To byla škoda tady to. To sakra. Koukej nad hlavu, kámo, než začneš dávat na učpad. Hele, já vůbec nevyužívám svoje oblíbený SMGčko. A teď, no i když tohle, na tohle bude lepší ta M1čka. Říká, nech mě bej, jdeš po tom druhým. Já jsem levej.
Ach jo. Dobrý, už jsem se bál, už jsem se bál. Kámo, kolik máš těch launchpadů? Wow, tady budeme hrát takhle nahoněnou. Jsi normálně mistr v utíkání. Normálně mistr utíkač. Myslím, že bude někde ve křovíčku. Ty se mi dá heavy snipe, ty se mi dá heavy snipe. Já se normálně trošku bojím, i když si myslím, že to bude pěkný čupič. No tak kámo, ukaž se. Tamhle. Vyklepaný za tím kamenem, říkal si, sakra, snad mě nevidí, snad mě nevidí. Co s ním provedem? Co? Čere na YouTube, co s ním provedeme? To je ten DJ, DJ skin. Má... Říká, přebral jsem high ground. O, oh, sakra, počkej, okej. Okay. Ale radši ne, nebudeme dělat srandu tady. Tak, férovej souboj s těmahle zbraněma. Ne, kecám. O, oh, sakra, jak jsem trefil. Hej lidi, ne, já mám 50 matra. Nebudeme si dělat srandu, nebudeme dělat nějaký special content. Potřeboval jsem vyhrát, už to natáčím hodinu a nevyhrál jsem, protože dělám blbosti. Dobrý, nezapomeňte hodit like a odběr, jestli se vám tady to video líbilo. Točil jsem ho jenom exkluzivně pro vás, YouTube. Když mi hodíte do item shopu kód Alkan podtržítko, tak mi tím uděláte obrovskou radost. Já vám děkuju, děkuju všem, kteří pod tímhle kódem utrácejí V-Bucksy. A jo, díky, že jste to dokoukali až sem, přeju vám krásný zbytek dne, mějte se krásně, čau.